Equal Pay Day. No, protože když ženy táhnou za jeden provaz, tak dokáží neuvěřitelné věci, jak zní samozřejmě motto letošní konference. Ale je to tak, je to skutečně pravda a já už jsem tady byla několikrát a měla jsem radost, když jsem byla oslovená, abych se zúčastnila letos opět, protože je to skvělý potkávat inspirativní ženy, dozvídat se zajímavosti od nich a vidět svět z jejich pohledu. Takže samozřejmě jsem ráda, že jsem tady, těším se, jestli to společně oba ty dny užijeme a budu se těšit už je na příští rok.